Tak začneme další kroužek teda. Dneska bychom se měli věnovat tomu, aby jsme si rozchodili ovládání, dálkové ovládání pomocí VSAD přes počítač, roboty. Jo? Tady jsem vám do harmonogramu přidal odkaz na dokumentaci, což je wiki stránka, kde jsou všechny funkce a všechny možnosti, co s tím robotem Pololu 3P můžete provádět. Jo? Když to prokliknu, tak se dostanu semka. Je to přímo nasměrovaný už do kategorie RS232, což je komunikační linka, přes kterou se dá jakoby, komunikovat mezi robotem a počítačem. Kdybyste chtěli ještě vidět, co všechno ten robot umí, tak jednak je to tady po straně všechno vypsané, případně když tady kliknete na wiki, tak jsou tam vypsané všechny funkce nebo všechny periférie, případně části toho robota, které můžete ovládat. A je to od motoru přes displej až po nějaký zvučák, případně časování a tak dále. No. My jsme minule probírali trochu ty motory, kde jste používali ty funkce set motor, power set, left motor a tak dále. Pak jsme pracovali i s tlačítky, které jsou tady taky popsané. No. Je tam is press, wait for press a tak dále. A nyní zkusíme si tady ten RS232, což je takzvaná sériová linka. Hlavní myšlenka toho je, že si prostě budu potřebovat něco poslat z robota do počítače, tak vám tady to RS232 a pošlu v robotovi něco. Případně, že budu chtět docílit tady ovládání nebo zase poslat počítače do robota něco, tak si otevřu Loris a spustím si tam terminál, přes který budu posílat data do robota. Tak ještě nám pustím Loris. Tak to ovládání by vám teoreticky mělo fungovat i přes programátor, ale musíme to vyzkoušet, jestli je to opravdu pravda. Začneme tím, že si vyzkoušíte z robota poslat jeden znak do počítače. A to je tady funkce send char a odešle čistě jeden znak a jo. Takže zkuste si naprogramovat tuhle funkci, otevřít programátor Loris, nahrát do robota nějaký program a očekávajte, jestli vám tady dole vyskočí nějaký znak. Jo? A tam máte ABC. Nemůže tam být víc znaků než jeden, jo? Jenom jeden znak opravdu a měl by se vám poslat tady do terminálu. Ten kód, který byste... Váš kód by měl vypadat nějak takto čistě, jo? Není tam nic složitýho, jen o to, abyste tušili, co to dělá, že to opravdu funguje. Takže kód by měl vypadat takhle a po nahrátí do robota by to mělo normálně vypsat jeden znak, jo? Teď zkusíme druhou věc. Je tady další část, co se dá dělat, a to je přečtení znaku. Jsou na to funkce get a funkce peek. Funkce get udělá to, že se podívá, jestli jsou nějaký data k dispozici a pokusí je načíst. Pokud nejsou k dispozici, zastaví se a čeká, dokud vám nepřijde nějaký znak. Funkce peek funguje trošku jinak. Ono se podívá, jestli jsou tam nějaký data. Pokud žádné data nejsou k dispozici, nic neudělá, vrátí jak kdyby false a pokračuje dál. Rozdíl je v tom, že funkce get má jako návratovou hodnotu ten znak, který přijala, takže přímo z ní se ukládá ta hodnota do H tady. Zatímco funkce peak si přebírá to H jako parametr, ukládá to do toho H přes parametr, a jeho návratová hodnota, to, co s ní leze, kdybychom za ní dali
kdybychom tady dali nějakou proměnou a zkusili to do ní uložit, tak se rovná true nebo false, což je pravda nebo nepravda. A v závislosti na tom, jestli uspěje s tím načtením, jestli tam byly nějaké data, vrátí true. Když tam nebyly žádné data, vrátí false. Když je tam true, K je uložený přijatý znak. Když bude tam false, tak K je uložený nic. Jo? H se nezměnilo, je tam původní znak. Nemůžeme říct, že by tam bylo nic, ale K se nezmění. Jo? Tak si to vyzkoušejte a právě proto se vám bude hodit hnedka ta funkce send char, protože předtím jste si jenom vypisovali nějaký znak, který jste tam měli, ale teď si vypíšete znak, který vám přišel. Jo? Takže můžete mít takhle RS232 send charakter, ale vy si uděláte proměnu H, typu char. Do ní si uložíte ten znak, který vám přišel, takže zadáváte RS232 get, tam přidáte H a H si vypíšete. No. To zároveň ukázka, jak se pracuje s proměnýma. Pak si vyzkoušíte hnedka funkci, tak jsem to napsal špatně, volám se, a to má být takhle. Pak si vyzkoušíte funkci peak. Teda když bude true, vám vrátí, tak se do toho chá zapíše nějaký znak. Když nebude true, tak v tom chá bude ta předchozí hodnota, co se načetla přes tady tohle stop. Jo? Takže se nemá cenu vypisovat. Zkuste si tuhle variantu, co vám to udělá, jak vám to bude fungovat. Tak to by teda měla vypadat ten kód. Pokud chcete přečíst jeden znak, uložit ho, vypsat. Jo? Tohle si na ten znak počká, jo? Dokud než mu přijde. Tohle provede to, že se podívá, jestli tam nějaký znak přišel, a když tam přišel, tak si ho uloží do K a vypíše ho. Když tam žádný není, tak ho přeskočí a jde dál. No vůbec se tohle to vevnitř se neprovede. Pokud chci, aby mě četl pořád ty znaky, tak já si tady můžu napsat while. Tohle vložím dovnitř. To znamená, že on mi bude do nekonečna se snažit přičíst znak a kdykoliv přijde, tak ho vypíše. Jo. V tomhle případě, když to takhle dáte do toho while, už sám minimálně jednou ten znak musí ten znak vypsat. Jo. Stejně by to fungovalo i pro to get, jo. Ale ukážeme si případ, kdy to teda bude, jako, kdy sám tohle chování bude hodit, jo. Že nebude čekat, až něco přijde, ale zkontroluje, jestli něco přišlo, když něco přišlo, vezme ten znak a zpracuje ho nějakým způsobem. Já jsem vám ještě ukázal odesílání čísel, ale jste hrozně netrpěliví a přeskakujete to, co máte dělat, takže ukážem si rovnou, jak teda zkusit ovládat ty motory. Jo. Budeme potřebovat tomu tu nekonečnou smyčku, řekněme, že get teďka nebude potřebovat. Přejmenujeme si char na CMD jako command. Řekněme, že chceme ovládat přes VSAD toho robota. Jo. Takže mně přijde znak, já vím, že mi přišel a tu zkusit teda asi, co mi vlastně přišlo za znak. Na to použiju další podmínku, dám si tady if, ověřím, co v tom CMD je, jo? CMD rovná se rovná se. A teď se můžu zeptat, je v tom dvojitý v, jo? Tady jsou zase jednoduché úzovky, mám char, tady totiž musím mít jakoby char i tady, jo? Tohle je datový typ pro char, dá se říct, jo? Nebo equivalent char, jednoho znaku. Jo?
Ještě si tady na počátku můžu nadefinovat, že počáteční hodnota toho, co MD, bude mezera. No. Takže do té proměnné typu far se uloží mezera. No. Když budu mít tady to, co MD rovná se dvojité V, tak se provede to, že až přijde nějaký příkaz, nějaký znak, tak se vezme, vydívá se na něho. Pokud bude dvojité V, můžu nastavit motory, před motor power 50-50, jo? Když budu chtít dozadu, tak dám L sweep. MD rovná se jednoduchý úzovky a S. A minus 50, minus 50. A měl by mě ten robot začít soumat. Proč jsme tam dali ten pík? Ten má jeden prostý důvod. Když bychom tam měli get, no, kdyby tady bylo místo toho pík, odpadlo, když musí dát co mene. Tak program nám vždycky tady na začátku zastaví a bude čekat, na to něco pošleme. Ale my bychom chtěli udělat to, že když mu nic nepošleme, takže nám robot bezpečně zastaví. No. Když mu do 100 milisekund nepřijde další znak, tak zastaví. Takže proto jsou, proto je tam k dispozici funkce pro práci s časem. No, ten musí procházet odesílání příjem. Tady je čas. No. Ať už je tam ten klasický delay, s kterým už jsme pracovali, tak pak je tam zároveň počítadlo tiků. Počítadlo tiků by to mělo pracovat v milisekundách. To znamená, že když zavolá get tick count, tak se vám vrací počet milisekund od začátku programu nebo od zavolání funkce reset x. No. Řekněme, že my si budeme při každém příjmu nějakého znaku volat reset. To znamená, že chceme vynulovat to počítadlo. A tady je zatím violent. Kdykoliv bude to get its count větší než 100, 100 milisekund, tak vypni motory, se z motor power na 0. A je to 100 malá hodnota, to vyzkoušíme. Možná by tam chtěla vyšší hodnota, uvidíme. Jo. Zkuste si jenom tady to rozvětí a zpomalení přes tu klávesnicu. Teď by vám mělo stačit toho tam nahrát. Tak jak to tady v celé své krásně běží a leží. Větší už to neudělám. A tak by vám mělo stačit se připojit a mačkat VS, dopředu dozadu vám mělo to jet nějakým způsobem. Jo? Tak tedy ještě vyzkoušejte a uvidíte, jak to bude. Tady je jedna chyba, jestli si nevšiml, já tady mám sem charakter H, ale H už není nikde definovaný. Bych to teďka zkusil zkompilovat. Tady vyskočí error, H was not declared in scope. Jo? To znamená, že on neví, kde to H, co to H znamená. No, já jsem tady chtěl napsat, co nedal. Takže finální verze programu to vypadá následovně. Máme tady příjem znaku. V závislosti na tom, jaký znak přišel, tak si vybere nastavení motorů. V motory potřebu, V motory dozadu. A máme tady se vytáčí na jednu stranu.
mu to jedná čirovat na jednu stranu, jde na druhou stranu. A mám tady komunik LSX, který nám zjišťuje, že se nám vyvolává internet časovač. Zde si ověřujem, že ten časovač má hodnotu větší než 100. V případě, že časovač má hodnotu větší než 100, to znamená, že více než 100 milisekund mi nepřišel žádný znak ze stejné motory. Na konstanta 100 je variabilní, záleží na vás, jak chcete brzo zastavit, případně jak právě vaše karetní znak. Takže tohle bude pro dnešek vše. Příště budeme pokračovat s plynulým a plynulým zrychlováním a zpomalováním.